I have come for Barkyle. Are you Kushu? Přišel, já jsem přišel pro Barkyle. Are you Kushulain, the hero? Jsi ty Kushulain, ten hrdina? It is a long time since anyone has spoken my name. I am Akhtar Kushulain, prince of Portugal and hero of the Kobold. Who are you that dares disturb my rest? It is a long time since anyone has spoken my name. I'm Akhtar Kushulain, prince of Parthenor and hero of the Cobalt Wars. Who are you that dares to disturb my rest? Je to dlouhý čas od té doby, kdy někdo promluvil mé jméno, kdy někdo vyslovil mé jméno. Já jsem Akhtar Kushulain, prince Parthenoru a hrdina těch kobaltových válek Kdo jsi ty, který se opovažuje rušit můj odpočinek? I'm the nomad soul, I have come to ask you for Barkyle. Já jsem ta nomádská duše, já jsem přišel požádat tebe o Barkyle. So, Astaroth has returned to the surface of the earth. I guessed as much. The spirits of the dead were murmuring his name. So you are the chosen one, the nomad soul, the man upon whom the destiny of this entire universe depends. So Astaroth has returned to the surface of the earth. I guessed as much. Takže Astaroth se vrátil na ten povrch té země. Já hádal tak moc. Tak Astaroth se navrátil na povrch země. Já jsem odhadoval tak moc. Odhadoval. The spirits of the dead were murmuring his name. Ty duchové mrtvých šeptali jeho jméno. Ty duchové těch mrtvých šeptali jeho jméno. So you are the chosen one, the nomad soul, the man upon whom the destiny of this universe depends. Takže ty jsi ten vyvolený jeden, takže ty jsi ten vyvolený. Ta nomádská duše, muž, na kterém ten osud tohle vesmíru záleží. I don't know if I am the nomad soul, but I must destroy Astaroth. Já nevím, jestli jsem ta nomádská duše, ale já musím zničit Astarotha. You have already met with Astaroth, haven't you? Ty jsi se již setkal s Astarothem, že ano? In days gone by, I did combat with the demon and his infernal hordes. It was so long ago that not even the books remember. Oh, the price humanity has had to pay. So much suffering, so many deaths. All my fault. In days gone by, I did combat with the demon and his infernal hordes. It was so long ago that not even the books remember what a price humanity has had to pay for my failure. So much suffering, so many deaths. That's all my fault. V těch dnech. In days gone by, v těch dnech ušlých kolem, já jsem bojoval s tím démonem a jeho pekelnými hordami. Bylo to tak dávno, že dokonce ani knihy si nepamatují, Jak, what a price, jakou cenu lidstvo muselo zaplatit za mé selhání. Tak moc utrpení, tak mnoho smrtí. Všechno moje vina. Tell me about Barkyle, the magic sword. Pověz mi o Barkylovi. To magické meči. The magicians of Feanon closed their souls in the blade a thousand years ago. This is where its magic power to destroy Astaroth comes from. The souls of the magicians were
never be freed until Astaroth is slain by Barayar. The magicians in Fainom enclosed their souls in the blade a thousand years ago. Ty mágové ve Fainonu zavřeli svoje duše do toho meče tisíc roků před tisíci lety. This is where its magical power to destroy Astaroth comes from. Tohle je odkud jeho magická síla ke zničení Astarotha pochází. The souls of the magicians will not be freed until Astaroth is slain with Barkhyle. Ty duše těch mágů nebudou osvobozené, dokud Astaroth nebude zabit Barkhylem. Slay, zabít. Takže ty duše těch mágů nebudou osvobozené, nebudou svobodné, volné. Nebudou volné, svobodné. Dokud Astaroth nebude zabit Barkhylem. Tell me about your battle with Astaroth. Pověz mi o tvé bitvě s Astarothem. Pověz mi o tvém boji s Astarothem. Why did you fail to kill Astaroth? Proč jsi selhal zabít Astarotha? Pověz mi o tvé bitvě s Astarothem. After 7 days and 7 nights of relentless combat, Astaroth and I both fell to the ground exhausted. The humans there took advantage of the opportunity to put Astaroth into an Epiphander cage, which they then lowered into the bottom of a lake of lava. The imbeciles! They sent Astaroth to the one place I couldn't kill him. I knew. One day, return to the surface of the earth. I had no choice but to wait patiently until that dreaded day. I kept hoping, though I know Mad Soul, he who would take Barkhyle from me would finish the job I could not complete. After 7 days and 7 nights of relentless combat, Astaroth and I both fell to the ground exhausted. Po 7 dní a 7 nocí vytrvalého neúnavného boje Astaroth a já jsme oba padli k zemi vyčerpaní. The humans there took advantage of the opportunity to put Astaroth into an Epiphandre cage and cast it to the bottom of a lake of lava. Ti lidé tam využili té příležitosti, aby dali Astarotha do Epiphandrové klece a vrhli na dno jezera lávy. Ty imbecilové, ty debilové. They sent Astaroth to the only place where I couldn't kill him. Oni poslali Astarotha na to jediné místo, kde jsem ho nemohl zabít. I knew one day he would return to the surface of the earth. Já jsem věděl, že jednoho dne on se vrátí na povrch té země. I had no choice but to wait patiently until that dreaded day. Já jsem neměl na výběr, než čekat trpělivě. Až do toho obávaného dne dreaded. Až do toho obávaného dne. Neměl jsem na výběr, než čekat trpělivě. I kept hoping for the arrival of the Nomad Soul. Já jsem udržoval doufání po příjezdu té nomádské duše. Nomádí
nomadik. To je duše nomáda, to je nomád duše, to je nomádské duše. Já jsem udržoval doufání, já jsem stále doufal. Já jsem doufal hope for, doufal tvrd, co asi hope for, doufat v co. Já jsem udržoval doufání v příchod té nomádské duše. Já jsem stále doufal v příchod té nomádské duše. He who would take Barkyle from me and finish the job I could not complete. Toho, kdo, jako on, kdo by vzal Barkyle ode mě a dokončil tu práci, kterou já nemohl dokončit. Jako toho je toho, kdo by vzal Barkyle ode mě a dokončil tu práci, kterou jsem já nemohl dokončit. Why don't you go to kill Astaroth yourself? Proč ty nejdeš zabít Astaroth sám? Why did you take refuge here? Proč jsi vzal útočiště, why did you take refuge here? Proč jsi vzal útočiště ukryt tady? Proč jsi ukryl tady? Refuge. Není refuge, to je refuge. Take refuge somewhere, ukryt se, uchylit se kam, nalézt útočiště kde? Takže útočiště ukryt, útulek, bezpečné místo a podobně. Takže proč jsi usadil tady, proč jsi vzal útočiště tady, proč jsi ukryl tady? Why don't you go to kill Astaroth yourself? Proč ty nejdeš zabít Astarotha sám? Unfortunately, I am so old that were I to leave this temporal island, I would crumble into dust. Časový ostrov asi jo. Which is exactly what I shall do. As soon as Baka Yam has found a new master, I can wait to finally sleep. Unfortunately, I am so old that if I were to leave this temporal island, I would crumble into dust. A neštěstí, já jsem tak starý, že kdybych já měl opustit tento časový ostrov, já bych se rozpadl na prach. Bych se rozsypal na prach. Rozdrolil na prach. Crumble. Rozdrobit se. Rozpadnout se, že by se rozdrolil. Rozdrolil na prach. Which is exactly what I shall do as soon as Barkyle has found a new master. Což je přesně to, co bych já měl udělat. Hned jak Barkyle nalezne nového pána. I can't wait to finally sleep. Já se nemůžu dočkat, až budu konečně spát. Já se nemůžu dočkat, až budu konečně spát. Do you really think I'm the nomad soul? Ty si skutečně myslíš, že já jsem ta nomádská duše? Yes, you truly are. You deserve Barkyle. I only hope that you will use it better than I did and rid the universe forever of the master of darkness. You truly are the nomad soul. You deserve Barkyle. I only hope that you will use it better than I did and rid the universe forever of the master of darkness. Ty opravdu jsi ta nomádská duše. Ty si zasloužíš Barkyle. Já pouze doufám, že ho použiješ lépe než já a zbavíš ten vesmír navždy toho pána temnot. What should I do now? Co bych já měl udělat nyní? Trust your instinct. Never lose control of yourself. Go now. Your destiny awaits you. Trust your instincts and never lose control of yourself. Go now, your destiny awaits you. Věř svému instinktu a nikdy nestrať kontrolu nad sebou. Běž nyní, tvůj osud na tebe čeká. Věř svému instinktu a nikdy nestrať kontrolu, vládu nad sebou. Nikdy nestrať kontrolu nad sebou. Běž teď, běž. Tvůj osud čeká na tebe.